si dáme další arénu. Podíváme se, co to bude zač. Paladina mám nejradši. To není moc dobrý. Co může být dobrý v Paladinovi? Trošku buffů mám. 2-3 s tom není úplně nejhorší. Tohle taky není úplně nejhorší. A tohle se tam podle mě nehodí. To já se vezmu Arcane Golema. No jeda. Murloc Knight, začíná to dobře. Počkat, já to musím napsat do titulku. Earth Stone Arena Paladin. In the Baldur's Gate. Aktualizovat. Tak. Margin Protector. Vizi seržant není úplně špatný. Tohle nechci. Tak asi vizi seržanta. Ten taky není úplně špatný, ale ten seržant je asi lepší. Není to vysloveně one drop. A velkýho troga. Tohle to... Z toho jsem byl celkem na... Nebo tak. Je taková pročná karta. Minibot je jasný. Takže. Nic moc karta. Nic moc karta. Petelka, if you have a minion with spell damage. Nic moc karta. Ale to je 4 dvojka za 3 many. To je nic moc. V magicách by to nebylo tak špatný, ale... Hearthstone to je nic moc. 4 jednička nemá smysl. A Fel Reaver. A tak jako když ho zahraju ve vhodnou chvíli, jak to půjde. Vezmu si ho. A jak jsem na tom s mekama. 1, 2. A myslím, že Boulder Fist bude obecně lepší. Sunwalker je jasný. Seal of Light? Wanted Creeper. Třeba Haunted Creeper, Abuse Sergeant je slušný. Seal of Light, Restore a Outtouch. Tak si vezmu Seal of Light, uvidím. Já jsem si nevzal tu věc, nevzal co? Toho Technishna. Ale asi z té vezmu Enotrona. Hety? Chtěl by to nějaký 3 dropy a fakt ne Ragery. Prosím vás, kdo si tady vybere Magma Ragera? Jenom člověk, který hraje Worst Card Pick. Seal of Champions. Další ety. Pá slušně zatím. Že bych se vzal ještě další etyho. 16 karet, já vezmu si další etyho. On to je pěkný 3 drop. Tohle taky není špatný, ale no, už jednoho mám. Tarský healer taky není špatný. Ale asi si radši vezmu nějaký ten 3 drop. Shattercena, jo. Toho můžu dát na minibota, na Enotrona, na Squire. To je dobrý. Ogre Brew to taky dobrý. Ale určitě je z nich nejhorší. 3 drop, 4 drop, jo. Se vezmu to je štrcana. Recruiter dobrý. Beru. To nechci. Frost Elemental teoreticky ano. Co já mám? Jeden je ty, další je ty. Murloc Knight dobrý. Mucus Champion, Recruiter. Já mám ten topen celkem slušný. Já bych řekl, že spíš early game nemám. Takže si vezmu Light Justice. Vezmu asi Refreshment Vendora. Narče, to je nic moc, One Drop, tohle to nemám moc rád. Takže to je Refreshment Vendor. To je super karta. Když si ji vezmu, ty tu dropy potřebu. One Drop. 1, 2, s tím, že tohle to není moc One Drop. Na druhou stranu Fen Creeper, asi se vezmu Fen Creeper. Ha.
Force tank, protože nemám žádný jako velký pecky. Regent jasný. Další trok. Neměl jsem tenhle ten výběr už někdy. Cockhammer Pilot i Sky Golem. Jak já jsem to říkal předtím, já nemám early game, co? Takže o něco lepší bude. Nebo co to říkám, nemám early game. Tu dropu mám kolik? 1, 2, 3, 4. 3 dropy. Tohle není 3 drop, 1, 2, 3. Tyjo, 3 dropu nemám moc. Zatímco tam ten vršek, ten mám celkem dost zaplněný. Beru Cockhammer. Beru Master. Jako nesmím zapomenout na to, že mám opravdu hodně zbraní, mám 3 zbraně už. No to je mezi Ikulitou a Sludge Belcherem, jo. A to je to poslední karta. Já si myslím, že ten začátek jsem teď si jako pohlídal tím Cockhammerem a Masterem, takže si vezmu Sludge Belchera. No to je podle mě slušný balík. A našlo mi... Deck Tracker mi to našel. Save. Deck Tracker. Vidíte to? Life Justice až po Force Tanka. Vidíte to. Můžem na to. Kdybych měl odhadnout, kolik to bude mít výher tenhle balík. Nemám True Silvera, nemám Consecration, nemám King's Blessing, nebo jak se jmenuje, Blessing of Kings. Neboli nemám nejpeckovitější karty, mám jednoho Murloc Knighta, ale mám celkem velmi slušný takový ty pašíky, ty čtyřky, pětky, šestky. Nemohlo fungovat. Já tomu do tomu balíku věřím, myslím si, že 5 výher by mohl dát. Podle mě by to měl být takový ten průměr pro mě, nějakých 4-5 výher, očekávám. Paráda. Tohle nechci. To není mana vůrma, je to. Je to dobrý. Teďko neudělal nic. Já mám v zásadě dvě možnosti. Jedna možnost je zahrát Flame Jugglera, čím zase tak moc věcí nedosáhnu. On bude mít 18 životů. Když udělám a budu tam mít Knife Jugglera. Když zahraju tohle, a zahraju tohle, tak taky bude mít 18 životů s tím, že tohle toho mi tak nějak jako musí zabít. Budu tam mít 1/1. Nicméně, on nejspíš stejně vypotřebuje svoje kolo. A já toho Flame Jugglera můžu zahrát ještě někdy později. Run away. Zajímavý, co? Já možná zahraju Refreshment Vendora. Jaká je alternativa? Může být ultra greedy a zahrát Murloc Knighta. Ne, ten se musí zahrát přece v šestém kole. Teda v pátém kole budu moc zahrát. Tak teď už se zahraju Flame Jugglera. Myslím si, že nemám moc lepších věcí. Teď mi to trošku kází ten Refreshment Vendor. Protože teďko pořád se mu vlastně ještě nic nezabil. Master je masakr. Já Muklas Championa nemám, teda. Muklas Championa bych na šestce mohl s tím coinem zahrát i včetně Hero Power. A Muklas Champion obzvlášť v Paladinově je dobrý, protože to jakoby tím Hero Powerem vytvoříte 2/2.
jsem tak čeká. Teď teoreticky můžu zahrát to Murloc Knighta, co? 5 plus 1 je 6, ano. Light Justice je hodně špatný teďko. Kasel? Hrajeme Murloc Knighta. Uvidím, co z toho vypadne. Hopla. Určitě si ho nechci zranit. To je tak mocný, prostě za 4 many, nebo za 6 man jsem zahrál 3-4. 3-4 s hejstem a 1-1. Jsou prakticky 3 nejlepší věci, co Murloc Knight může vyvolat. Murloc Knighta, tohle toho prevíta a potom tu 3-3, která všem Murlocům přidává plus 2 plus 1. Protože ta navíc i chrání tohle Murloc Knighta. Jistě. Ale škoda, škoda, těsně vedle o jednu manu. Může mít Flame Strike. Pokud má Flame Strike, tak udělám tohle. Ten pro mě není zas tak cenej, to je teď obyčejná 2-4, já tam žádný jiný Murloky nemám. Prakticky jenom pokud protivník by měl Murloka, který buffuje Murloky, tak by byl tenhle ten vhodný jako Murloka, jinak je to prostě 2-3 obyčejná teďka. Teoreticky to je 2-3 s hejstem, protože mi teoreticky může vrátit na ruku a já bych jí mohl zahrát zase s hejstem, ale... Tak co? Že bychom si připravili stůl na příští kolo mega obrovskýho? Jo, co? 7 man, jo. Měl by 9 man. Kdybych zahrál jeho... Co to uděláme jinak? Udělám to takhle, udělám to takhle. Udělám to takhle. Co to znamená? Jaký whoops? No v pohodě, ne? Doufám, že nemá Deathwinga zase. To mě tak naštvalo, když jsem hrál někdy před minule. OK. Ha. Tak, spočítat životy. Já dávám. Tohle to je 10, 13. Takže nemám ho mrtvýho. Tohle toho musím zabít, co? Když to udělám takhle. Takhle. A do hlavy. Pokud zahraje Flamestrike, tak jsem vyhrál. Pořád vyhrávám. I pokud mu dá... No. Dobře, může mít takovýto neumře v tomhle kole. OK, vyhrál jsem. Dobrý. Jedeme rovnou dál. Počítá to, počítá správně. Uther versus Uther. I will fight with honor. Justice demands.
man's retribution. Já si asi nechám mechanikle toho. Super, tyjo, super. Schválně uvidíme, co udělá. Co udělá on. Přemýšlím, co? Pokud teďko nic neudělá, tak já radši zahraju Hero Power, způsobím větší damage. OK, když zahrál tohle, tak zahraju Enotrona. Bylo celkem málo pravděpodobný, že v prvním kole něco zahraje. Samozřejmě si mohl coinout Hero Power, to by mu nějak nepomohlo. Opla. Pořád mi jedna dvojka přeže. Opla, vyhrál jsem. To jsem si nikdy nevšimnul. Ukazuje to. Když si všimnete toho Argent Horse Ridera, tak má na prsou jakoby hardstone toho zavináče. 2-1, jo. To vidím takhle. Teďka je otázka, jestli to tam budu pálit. Nejspíš mi tu 1-2 zabije, protože on to bude mít za málo. Obětuje málo životů a přitom zabije relativně nebezpečnou věc. Já vím, co to vypadá, tenhle ten. To, co má on na prsu, jako taková ta borosácká pěst. Okay, brosácká pěst, takhle. Spíš takhle. What? What? Když dostane +4/+4, tak si vypotřebuje kartu, zabije mi kartu a já ho potom zabiju nějakou jinou kartou, takže v pohodě. Velmi podobný. Úplně v pohodě. Refreshment vendor v agresivním balíku, nic moc. Ale. Takže refreshment vendor. Taunt na něj. Teoreticky teďko může zahrát Consecration. Pokud zahraje Consecration, tak mi vyčistí stůl. A nás oba. Ne, to bude stát jeden život, mi to bude stát dva životy. Když myslí. Teďko já mu 3-5 zabiju, 3-3, 2-2, 1-1, já budu mít na stole něco, na stole nebude mít nic. Nemluvě o tom, že tam budu mít Sunwalkera. Consecration to pořád neřeší. Tazdingo! To je pěkný Shattered Sun a Sunwalkera. A Light Justice k tomu. Jsem na tom celkem dobře. Dokonce bych řekl, že mám teďko dobrý ping na Hearthstone, protože můžu okamžitě hrát další schopnosti. Moc mě neštve. Bych mohl vyhrát. Enter the Colosseum. By se mu celkem vyplatilo. To je myslím za 6 man.
A. Osmým kole výhra? Hele. Rogue Druid Quest. 0.05 hodin totiž. Jsem měl druida, co jsem teoreticky mohl hrát za druida. Zatím bych řekl, že Refreshment Vendor se mi tam nehodí do toho balíku. Fellreaver taky nic moc, ale já už se nepamatuju, jaký byly alternativy, ale všechno to bylo nic moc, tak ten Fellreaver. Ten by mohl být dostatečně podstatný a nemusel bych umřít na to semlení. Jako protivník mi může semlít za 6 až 9 karet. Asi nic, to nejsou karty, které už chtějí mít otvírací ruce. Je škoda, že nemám zase top end, že jo? Nemám žádného krakena. Já... Ježišmarja. Nemám takový ty fakt dost high powered karty. Je dobrý, že mám Muklas Championa. Zautočím. Mám Master for Battle, tak pokud mi přijde. Mám ještě víc Coghammer, mám dost zbraní, neboli vůbec mi nevadí si to vyplejtvat. Samozřejmě bude blbý, až zase přijde Refreshment Vendor. No, to je problém. Jo, tak teďko asi uvidíme, jak dobrý je Fellreaver. Jasně, on mi ho sestřelí Hero Powerem a jako 3-3 na mě bude útočit. To je za 2 many tohle, je tak? Jo. To je dobrá karta. Průšvih tohle. Teďka zautočí jako 4, v dalším kole to bude 3-5. To znamená, že... já mu stejně nezabiju. Já tam musela jet tyho, pom Fellreavera. A tak je blbý, jak on furt používá Hero Power, že má plnou ruku karet. Neboli skutečně to bude... Jo, to je dobrý. Jo, je to dobrý. Není to dobrý. Teďko pokud náhodou má Acidic Slime Uzu. Hopla. Kdybych byl zahrál Pantera, bylo by to lepší. Sledge Belcher Taunt, nic moc. Ale já si myslím, že ten Fellreaver taky nic moc. Ale tady musím dát Ben User. Fellreaver. No, zkusíme ho. Na 5 manách a má coin, nemá coin. Jo, ale má spare part, takže děje klidně může zahrát 3 karty. Takže mě klidně může semlít 9 karet. Aspoň, že jsem vyhrál Muklo. OK, pohodě. Ne, jsem mi Muklo. Zajímavý, ukazuje mi to... Muklas Champion, ukazuje mi to dokonce karty, které už si nemůžu líznout, to je super. Já mám tohle a Sludge Belchera. A můžu zautočit do něj. Je fakt nebezpečný, kolik mám kare? 15, jo. Já podle mě můžu na dolízání na Fellreavera. Ty vám. On teďko může svojí 5-3. Jako jemu se... Právě, jemu se vyplatí prostě... Jenom mě jsem lítnul, tyjo, Fellreaver nebyla dobrá hra. To nebyla dobrá hra. Co s tím teď sakra udělám? Hele, já si musím začít být prostě agresivní. Mám 11 karet, já jsem mrtvý, tyjo. Já mám dobrou převahu na stole, mám šanci.
Pokud to nebude flame strike. Pokud bude flame strike, tak nás poneseme. A je to skoro flame strike. OK. Jsem za... A, ještě tak. Takže jsem na tom celkem blbě. Kolik... Jo, ježiš, to je dobrý. Pane bože, nezabiju ho. 3, 6, 14, plus 7 je 21. Skoro ho zabiju, tyjo. Mám tam ještě něco, ještě plus 2, to znamená, že můžu hrát tohle. Pokud dostanu hejsta... Jošušmarja! Já to ani nechci počítat, já bych řežám dost životu. Takže co si chci nejvíc ochránit, Jeho. Já si myslím, že ho nezabiju o pár životů. Nepočítal jsem to. O dva. Ty krávo, takový burst damage, 24 damage. Ne, jestli to je nezemři. Poslední kartu, jo. Jestli nezemři. Tak. Ale teďko mě na druhou stranu... To je divný, co? Tohle to měl... To udělá blbě. Tohle to... Samozřejmě, že nejdřív měl zahrát tohle teprve potom měl se střelit. Protože tím by mi dal 3 damage. Next draw fatigue for one. Vidíte to tam? Takže určitě bude správně dát tohle, aby do mě nemohl útočit. Tak je pravděpodobný, že nevyhraju. Jo. Tak jinak. Je pravděpodobný, že nevyhraju. No, možná vyhraju. Jsem no vyjde. Ty bláho, to bylo o takový prsa? To bylo o prsa korejský školačky. Ha. On to zahrál blbě, teda stejně bych to vyhrál, ale určitě je to naposledy zahrál blbě. Kdyby zahrál před Hero Powerem, čím se střel Felreavera, tu kartu, tak by mi jednak semlel moji poslední kartu, neboli by mi znemožnil ji získat. A taky by mi dal za 3 damage, jednou za 1, jednou za 2. Ty krávo, 24 damage v jednom kole? Ha. Ha. To není špatný, jo, to zase to nechám. Byl bych rád, kdyby mi přišel Lowly Squire. Případně něco dvojmanovýho. Si asi coinu, nebo ne? Jaká je alternativa? Ve druhém kole, ve třetím kole, ve čtvrtém. Asi nebudu nic coinovat. Nemusím být agresivní. Eneotron je dostatečně defenzivní, abych... Plá. V pohodě. No a ty, tohle jsem potřeboval v minulém kole. Jo, zahraju tohle. Nebo ne, já zahraju, wow, to bylo hustý, zahrát tohle a v příštím kole ho, ani ho nemusím stílovat, co v příštím kole, v příští kole můžu udělat Argent Protectora na ně. Teďko jediný, co mě, ne, teďko mě nic nepotrestá, ale jedině taky Neotron mě potrestá. V příštím kole Lowly Squire Argent Protector. Ať, jo, to je dobrý. To je dobrý. Takže to má mrtvý. Lowly Squire, Agent Protector. Takže bezplatný zabití. A tohle k tomu. On by podle mě správně měl zabít tu 2-2. Pokud nemá Consecration v ruce třeba. Podle mě... Svojí kreaturou by mi měl zabít 2-2 a zbraní 4-2. Ano.
Tohle můžeme mít takhle. Alternativa je... alternativa. Máme Troga, tohle mu zabiju. Troga by mi neměl mít možnost mi ho zabít. Teoreticky do něj může zautočit za dva a potom ho dodělat kladivem. Případně si může vyměnit zbraň za True Silvera a úplně nejhorší věc, jemu může dát plus 4, nejhorší pro mě. Gratulion. Alla curiosta. Pink. Kladivo nemá. Nejspíš. Nebo se o něj zase tak nebojím. Pokud vymění svoji 4-1. Ok, no. Koda dobré. 4-5. Tu nezabije a k tomu Hero Power. Vždycky by měl dělat pro něj výhodný trady, nebo ježišmarja, ty ho nemá špatný, on nemá špatný balík. Jsem 3-0, no, tak samozřejmě, že můžu být proti dobrým paladinům. To už je dokonce dost nic moc. To je v pohodě. Tak já to udělám. Chillwind je ty a na něj Seal. To znamená, že to by mu zabilo všechno, teoreticky. Byl to dobrý. Co on udělá? Co má paladin? Jeden damage a může vyměnit stůl za něj. Nebo například... Co má něco, co dává 5, ty Mec... On má dobrý balík. Ale já mám pořád dost životů a... Jako já to nemám špatný. Šetrcané. Já tam mám Troga se šetrcanem. Tohle bude 4-6, to znamená, že mi to pořád zabije při nejlepším takhle, anebo kartou. A tohle to mi taky jen tak nezabije. Samozřejmě, že může svojí 4-4 do mojí 3-2 jít, což by asi bylo správně pro něj. No a to by měl podle mě udělat. 4-4 do mojí 3-2. On to má fakt dobrý ten balík. Fakt dobrý. Fakt dobrý to má. Že bych se na tu hromadu 1-1. Tak jaká je alternativa? Já tohle. Tím bych tam měl 5-4, to mi zabije 4-4. Potom bych měl 2-2, to mi zabije 2-3. A potom tam 1-1, to mi zabije 1-1. Efekt by byl, že on na stole bude mít 1-1, teda 2-1. A já nic. A víc zahraje kartu. Pokud zahraju tohle, a tohle, tak mu zabiju tohle. Budu tam mít 4-1-1 a s tím už... A to sice nic nedělá, protože dvě z nich mi zabije, ale teoreticky si potom můžu líznout muklovýho čempiona. Tohle to by prostě nebyla výhodná výměna. Já bych neměl nic, pořád zahodil bych dobrou kartu a on by tam něco měl 2-1. A ještě by mohl zahrát karty za 10 man. On má fakt dobrý balík. Fakt teď už jde jenom o to, aby vytáhl Blessing of Kings a Consecration, a je to další True Silver, no to je fakt hustý. Tohle to vypadá, tohle to by mohl dát 12 výher s tímhle balíkem. Sign up to death. Reporting for duty.
ready, sir. For justice, for justice. Do ničeho nedosáhne, takže já útočím do něj. No, on to má hrozně mocný. Prostě. Value. A ještě něco líznu. Furt má karty v ruce. Další value karta. Má fakt dobrý balík. Já totiž nemám ani nic, čím bych to mohl vyhrát, že jo? Prostě pokud přeje Slash Belcher, OK, trošku no, Muklas Champion je podle mě největší šance, jestliže mi... A Murloc Knight. Ale tu 9-7 já s nic neudělám. Teďko on prostě se vším tradene. Podle mě může se vším výhodně pro něj tradenout. Ne, že bych to úplně počítal, ale... Myslím, že to nebylo dost tak správně. Podle mě mi mohl vyčistit stůl, on se asi chrání proti náhodný Consecration. Abych mu nemohl Murloc Knighta. Force Tank, Force Tank je dobré. To je 9, 10, 11, 14, no, takže jakýkoliv 2 damage, já jsem mrtvý. Špaladin má hromadu, může mít třetího True Silvera. Může teďka dostat hejstovýho Murloca. Může mít zbraň. Haleme se. Poprvé se hodí. Nicméně jsem mrtvý, co? Tohle tomu nezabiju. On měl ten balík o 3 úrovně lepší než já. On byl 3-0, no tak to ten... On hraje podle mě fakt balík, co má v klidu na 10 výher. Ne, že bych na to byl odborník. Říkám jen tak, na 10 výher. A no, Shattered asi nechám a Muklas Championa se dvokrát pošlu pryč. Šílit mi, nebo tam mám jednoho. Bylo ideální. To jde. Okay. Jako dobrý, no. Přáv... Ježišmarja, to udělá dobře. Protože já nemám žádnou... Co bych potřeboval? Potřeboval bych na 4 manách těch toho ETO, což mám, což je dobrý. Ale jako furt nemůžu nic udělat. No, to já si něco musím udělat. To už je trcana. Pokud bude mít... Pokud bude mít backstep, tak je jedno, jestli hraju Shattercana nebo jeho. Protože stejně mi to vymění maximálně za hero power. Nebo je zahraju radši jeho, protože to je cennější. Tohle to by vůbec ničeho nedocílilo. Já bych ztratil kolo, on by ho zabil zase hero powerem, zahrál by znovu hero power a ztratil bych 3 damage. Živote. No není úplně hvězdný začátek. Pokud má backstep, nebo tohle. To je blbý, no. Já nemám Consecration. Co já s tím udělám? 4-4 s tím udělám. On by podle mě měl jít do mě. Já v příštím kole udělám Fen Creepera a jednoho z nich mu zabiju. To znamená, že Fen Creeper by měl být nezabitelný jeho 3-3 a ta 3-2 a 3-2. Samozřejmě, že pořád bude zabitelný Eviscerateem a tak dále. Jo, to je dobrý, teďko bude Fen Creeper. Potom bude Sunwalker, to jsou všechno dobré věci.
Teďka je otázka, do čeho já chci zaútočit, co? Já zaútočím do něj. Protože kdybych zaútočil do něj... Jo, asi můžu zaútočit do něj. Já jsem si říkal, že... To by musel mít Fan of Knives, aby to byl problém pro mě. Zaútočím do něj. Já jsem si říkal, že by do mě mohl zaútočit Hero Powerem, ale to nemůže, protože mám tonta. Dobrý, teďka je pro něj dobrý Fan of Knives. Samozřejmě může ob... Dobře. Tak Hero Powerem mi ho zabije a ještě do mě zaútočí za tři. Právě. Nicméně teďko přijde Sunwalker a je to. Teďko by se mi klidně hodil Refreshment Vendor. Sunwalker je taky dobrá držačka a potom by mohl přijít Sludge Belcher a bylo by. Haha, a se Sludge Belcherem už budu moc zahrát Hero Power, okay, to ještě není tak dobrý. Já bych potřeboval nastartovat tyhle ty inspiráky. Taky nemá špatný balík. Okay. To je pořád celkem dobrý, já samozřejmě mám málo životů, což není nic moc. On by měl zaútočit do mě, že jo, před... 4-5, myslím si, že úplně nemá smysl mi zabíjet 4-5. Jo, on by neměl na stole nic, já bych tam měl 4-2 a navíc by ztratil 4 životy. On by měl méně životů, než já mám teďko. A je celkem pěkný, že mi příště přijde Force Tank a taky... Bla. 4-4 mu zabiju 4-2. Hele, Arcane Golem. Arcane Golem mu zabiju tohle. Počká, abych to všechno spočítal. Víc mana mi asi jedno, co? Tohle udělám. Abuse ho. Zabiju ho. Tady dám Divine Shield. Zabiju ho. A teďko bych mu... Jo, job's done, aha. Já myslím, že mám ještě ty 4 many, ale ty se vypotřebuje na ten seal. Dobře. To je slušný. Co může mít? Může mít Poison a Blade Flurry. Jak se jmenuje ten Poison? Prosím vás, chápete někdo, jak je možný, že jsou tak strašně totálně zaspamovaný ty chaty na Twitchi? Jsem absolutně nepodstatný streamer, Blade Flurry, on to má prostě. A Ivy si raid, ne? Ty bláho. Ale tam to není, to je dokonce fakt dobrý. S tím asi moc nenadělám. Tohle bych fakt rád vyhrál. Mám jeden život, jo? Mám jeden život, já potřebuji tonta teďko dohrát a ta vyhra, dostat. Takže buď mi to teoreticky může vyhrát, Sludge Belcher, nebo zachránit Sludge Belcher, nebo Refreshment Vendor. Tam je jedno. Jenom doufám, že se to nelíznu. Jo, počkat, ale on mu to... Aha, tak jsem mrtvý. Sakra, to jsem zapomněl na tuhle schopnost. Tak jo. Jak to tady bylo? Jak to tady bylo? Co se tam stalo? Vilka is now following. Díky za follow. Hele, tukance, nechápu vůbec. Ahoj, Vilko.
Co znamená tu kance, že nechápe vůbec? Nikdy jsi neviděl Hearthstone? Hearthstone jsou takový velmi primitivní magicky, kdy nemůžete dělat nic v protivníkově kole. A můžete si... A máte jakoby provoke, to znamená, že můžete určit, že protivnická kreatura bude blokovat vaši kreaturu. Ale šílit mi nebo dobrý? Si nemůžu vzpomenout, co se tam teďko podělo. Co to je? Cože? Hearthstone? To je, je to tvůj překlep, je to dobrý. Já jsem se bál, že mám v titulku Hearthstone. Tu kance is taky following, díky. Ale teďko si coinu shielded minibota a ode. První kolo, to je ota, ale jo, coinu si ho, protože on potom svoje druhý kolo bude muset spotřebovat na to, aby mi ho pingnul, jestli to teda vůbec udělá. Nějaká barbarická hra určitě. Neumím psát, já taky neumím spát, já jsem úplně nejkrutější disgrafik, co jste kdy viděli. Takže měním plán na něj, teďko je šance, že mu se střelím totiž. Bohužel se nepodařilo. Byla šance, že mu se střelím a jeho hero power by mi nic neudělal. Teďko je pro něj asi nebo tak, ne. Toho minibota to by mi taky zabil. No ale jeho by zabil 100%, zatímco... No ale jsme u toho, asi nemůžu dát nic jiného, prostě vyměním. Jo, si teda myslím, že tohle to v Paladinovi nemůže udělat, že by netradenul svoji 2-1 za moji 2-2. Prostě nemůže udělat. Si klidně můžu hrát Refreshment Vendora, to vyjde úplně na stejno, nic, zahraju Refreshment, no to úplně jedno co, 4-5 nebo 3-5, 4-5, tak, teďko uvidíme, jestli mi zabije 4-5 nebo ne, nebo co s ní udělá, pokud je jenom pingne, tak to bude podezřelý, že se to, jedu Fel Reavera. Jedu Fel Reavera. Vyvstala alternativa. Můžu hrát tohle. Co s tím Fel Reaverem, co? Na 6 manách. Doufejme, že to zase nebude brutální chyba. Jako například, že by mi teďko zabil jeho. To by byla brutální chyba. Nebo brutální chyba, bylo by to nic moc. Jo, takhle, no myslím, že zabij jinak než slimem. Jakože bych tím slimem neprošel. Tak může mít jeden damage do všeho. Já jsem takový blbec, že to zase měl z toho mýho... Ani nechci vědět, co mi spál, že to měl zase z nějakého mýho... Ne, to on měl ze svého 2-1. Nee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 e
dobrý. Nicméně mě mrazí dost, no. Ale já to mám jako fakt silný. Prostě přes něj neprojde, přes toho Sunwalkera, to je fakt dobrý. Může mi ho ovečknout. To neudělal. Asi Fireball? Fireball do něj a pak dvakrát do mě? Co?
Stąd twoje. Plam, ukaz champion. Až po mastru, až po mastru. Takže já teďko udělám tohle a master. Budu doufat, že on nezahraje Consecration, teda... Fakt to je. Flame Strike. V příštím kole zahraju Muklu. On mi pravděpodobně zabije jeho a nejspíš jednu jedna jedničku. Já zahraju Muklu. Ne, Flame Strike by už zahrál. Tři za dvě, aha, takže pojď do něj. Kolik mám karet? Sedm. Sedm, jo. To je blbý. Ale jo, jako já půjdu za strašně moc. Čtyři many, tak pokud má fireball, tak může zabít. Nejdřív má střelit, teprve. Jo. Počkat, teď je otázka, jestli má lethal. Co on zabije? On mi zabije na jedničku, asi. Dva, čtyři, třináct, čtyři, sedmnáct, osmnáct. Bude mít jeden život, jo? Zabije mě nebo ne? To by mě neměl zabít, ne? Dokáže mě umlít? To je otázka. Za kolik mě umele? Jednou si může zamlít. Dejme tomu, že zahraje tři karty. To znamená, že by mě zamlel za 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 krát polovina je 18 plus polovina je 3. Tedy za 21 damage by mi dal, kdyby zahrál tři karty. 21, 24, 27. Byl bych mrtvý. Sakra. Reaver karty Legion pálí, jo, to vím, nevím, co jsem řekl. Nebude ti dávat fetik? Aha, je pálí. Place and remove. A, tak to je paráda. Tak to je paráda. Už to není jako v Magickách, kde to říká cílový hráč. Počkej, jak to je v Magickách? Tam hlavně protivník umře na začátku kola, co? Jo, to je dobrý. 9. Zabije mě, co? Nezabije, ne? To je mrtvý a tohle je za 7. Jo, vyhrál jsem. Magicu bych prohrál, to ano. A tak tam asi taky nejsou karty, které by měly na sobě takovou nevýhodu, že když protivník cokoliv zahraje, že vám to semele 9 karet z knihovny zaklo. 4 výhry. Kolik jsem říkal ze začátku, že odhadu výher 4 až 5, co? Fellreaver je extrémně nebezpečný. Tukance, kdo seš? Já znám Tučka, seš Tuček nebo ne? Nebo je to jenom náhoda? Kdo seš? Tukance, odkud seš? Tak by se seržant asi nevezmu. Půlka balíku je levnější, jo. A to radši. Nejsem to já. Zkoušet někomu, kdo neví, co je Hearthstone, vysvětlit, že to je podobný Magicu a tím, že kreatury mají prvouk, není moc dobrý. Teda já jsem já, ale nejsem Tuček. Dobře, Tučkovi se taky říká Tukan. No jasně, to byl vtip s tím pravoukem. Jako myslím si, že hromada magickářů, co hrajou magicky posledních 6 let, neví, co je to pravouk.
Z jakýho to bylo, z jaký to bylo edice, z nějakého Onslaught? Se Scourge možná něco takového. Já jsem si postavil Soldierový balík. Tak nějak v průběhu let. Právě tam mám nějaký prevíty, co mají provok. Něco jako Elite Blade Master se to jmenuje, jak tak. Schválně se podíváme. Elite Blade Master, obrázky, jo, tak ještě jinak, tak Magic. MTG. Ne, tak ten to není. No, je to nějaká jedna jednička za jednu manu, co má provok. A tuším, že za bílou a jakoukoliv může preventovat damage do něj a od něj. Teď se ten jeden hre. Jo. Provoke. MTG, z jaký to edice? Provoke. Legions, v Legions to bylo. Tak co, síl na něj? Zabijte ho? Co on pak udělá? On používá Hero Power, zabije mi to jedna jedničkou. To znamená, že vypotřebuje kolo na Hero Power, takže mi to dá za jedna. A za tři, bude tam mít tři dvojku a tam nebudu mít nic? Jaká alternativa? Alternativa je zabít mu to takhle, to mi zase zabije Hero Powerem. Asi takhle, no. Tak schválně, najdeme na černém rytíři. Co to je za kartu? Je to najdu, kusovky Magic, rozšířené hledání, text karty. Provoke. Ano, dále chci, aby to byla bílá karta, vyhledej. Myslím si, že Fellreaver, přesto jen tak něco neprojde. Ano, Deft Blade Elite se to jmenuje, co já jsem říkal. Elite Blade Master jsem říkal, co? Deft Blade Elite, to je. 4 koruny. Velké zpátky. Za jedna jedničku a tři životy to vymění a mi to dá za 9. A jo, to je pravda, že Nightbot punishuje. Takže, potřebuji mu tohle zastavit, asi zmrazit. A dát tam, dejme tomu obyčejnýho Yetiho, abych mu nedával spare party. To je jedno, ať se má spare party. A tohle nebudu hrát, bych se fakt, co by to znamenalo? Znamenalo by to, že by mi ho zabil Hero Powerem dokonce. Vůbec nemá cenu. Ježišmarja. Já fakt potřebuji zabít tohle. Protože tím potom bych mohl udělat Abuse Sergeanta na něj. Tohle je fakt špatný pro mě. Asi prohraju. 3, 4. To je na nic, mám teoretickou šanci, velmi teoretickou šanci, získat tady odsud takový to mrlok, rychlýho mrloka. Expert na boty přichází, cože? Bojuj. Já si myslím, že jsem mrtvý, já si myslím, že jediná šance je, že dostanu to legendárního mrloka tady. Nedostal jsem ho.
Kolik on má? To je 9, 10, to ještě žiju, to není špatný. Samozřejmě, že dva damage druid může mít. Třeba tak. Já jo. Ještě jsem to zahrál špatně. Jak jsem to zahrál špatně? Co bylo nejlepší? Skválně řekněme, co bylo nejlepší a se zatím otevřu odměny. Čtyři výhry, to jsem tak nějak čekal, no. Já jsem si věřil asi spíš na 5, ale byl jsem proti jednomu tomu OP paladinovi. To jsem neměl šanci. Unstable portál dobrý, je to, ten si dovolence myslím, že mám jenom jeden. 55 goldů, jo, jsem spokojený s tím. Jak to šlo líp zahrát? Ha? Co je, jak to? Ha? Jak to, že jsem to neměl v ruce? Takže, nic. Rero. Nic, nic, nic. Tyhle ty dva previti, to jsou ty dva previti, který si neustále pletu. Myslím. Jeden má stealth, ne, ne, tak jinak. Já si myslím, že tenhle ten má taunt totiž. Pletu si stealth a taunt. Kdyby ti dropl ten 2-1 Murloc, tak co? Charge Murloc. Tak co, to bych mu nezabil, ne? On měl 1-3. On měl 1-3, to bych ho tím nezabil, ne? Počkej, prvně si měl trade Ghoula a až pak dvakrát mrločího rytíře. Dávat mrločího rytíře. Kdyby tropnul ten 2-1 charge Murloc. Mám chuť na arénu, která si zahraju. Nemám goldy. Tak by umřel na Ghoula. To ano, já jsem... Já jsem asi mohl. Takže co, podíváme se na kolekci. Musím se podívat, jak moc je nabitá kamera, já totiž natáčím teďko stavbu počítače jednu. Jestli to máte zájem se na to podívat, tak pod streamem je odkaz. A podívám se, jak moc je to nabitý. Takže